Někteří o něm říkají, že měsíc v kuse se stravoval jenom díky bubble tea. Ale my víme jen to, že se jmenuje Petr Štrekr. A je to horší než to bubble tea. A přišel do redakce, aby vám ukázal Assetto Corsa. A předtím, než se pustíme do Assetta, tak vám musím říct nějaký technický věci, protože tohle vysílání bude takový zase test zátěžovej malej, protože jsme se po nějakém experimentování rozhodli zkusit vysílat zase v 1080p a 60fps, protože když jsem se na toto vysílání jako chystal a připravoval, tak jsem říkal, to je jako docela blbý, takovouhle hru ukazovat v 720p, zejména s ohledem na to, co si o ní psal v recenzi, která vyšla na hrají.cz dneska. Petr v ní udělal hodnocení 3 z 5 a určitě se k ní ještě vrátíme a budeme se k ní odkazovat. Ale s tím, že vysíláme v 1080p, tak k tomu se vážou nějaký drobnosti a detaily, o které vás, nebo se kterými vás musím spravit. Protože je možný, že zase během tohoto natáčení bychom teoreticky mohli narazit na nějakou technickou potíž. Takže i proto vás požádám, abyste nám případně kolegiálně napsali a dali nám vědět, jak si to s tím vysíláním stojí. A než se tak stane, a než já si tady otevřu chat, který jako obvykle sledujeme na hrej.cz u nás, nikoli ten na YouTube, tak musím ještě zmínit, že podmínkou pro to, aby jsme mohli vysílat v 1080p a 60fps, bylo odstřihnout prostě Twitch, což mě sice mrzí, myslím si, že to úplně teda není optimální řešení, ale bylo to nezbytné řešení, protože i v tuhle chvíli ten náš počítač se s tím jako vypořádává tak, takže doufám, že bude v pohodě, ale vás poprosím o zpětnou vazbu. No a pokud náhodou byste měli pocit, že ta cena je příliš vysoká, že radši 720p a radši Twitch, tak nám to samozřejmě můžete dát teďka během toho vysílání nebo dodatečně na YouTube nebo u nás na hrej.cz vědět, ale potřebujeme nějakou zpětnou vazbu, aby jsme věděli teda, jak si vybrat, jestli je lepší upřednostnit lepší kvalitu obrazu Full HD vysílání, ale jenom na YouTube, anebo teda vysílat současně i na Twitch, ale s tím, že to teda náš počítač ještě víc zaměstná a už s tím má problém. K tomu tolik. Chceš říct něco před samotným vysíláním už ke hře jako takový, nebo tě mám přepnout? Asi se přepneme a začneme pozvolna. OK, tak já tě přepnu hrát. Tady, abys pěkně viděl. Poděkuju, já jsem ten obraz úplně nepotřeboval, ale když už ho máme, tak to taky není. Diváky přepnu tady. Tak, dostaneme se do hry přímo. A to, co vidíte, je v podstatě první spuštění. Jak jsme dneska všichni zvyklí, ze všech možných her, prakticky všech her, mít nějaký tutoriál nebo něco, co tě vlastně do té hry uvede, tak Assetto Corsa je co by celkem hardcore simulátor vůči tomu odolný. Nic takového tam není a v podstatě vývojáři spolíhají na to, že víš, do čeho jdeš, že tohle není žádný další Need for Speed, takže se prostě naučíš všechno, co máš. Takže to první spuštění je zhruba takovýhle a v podstatě se nijak neliší od toho, když tu hru budete hrát 20-30 hodin. Všechno je otevřený od začátku, to je vlastně ta hlavní změna oproti jiným závodním hrám, kde postupně progresuješ, nějakým způsobem získáváš, otevíráš věci. Tady ne, tady je to stejně jako, řekněme, velice podobně jako Project Cars, otevřený kompletně. Všechny tratě, všechny auta, kardiální režim je takový spíš jako na oko. A v podstatě Assetto Corsa je co by simulátor postavená hlavně na to, abyste prostě závodili, jezdili a ne nutně v rámci kariéry. Máte dispozici online mod, pak nějaký free režim, kde máte prostě trénink, víkendové závody a podobně. Takže nic vás nesvazuje, což je shodou okolností možná jedna z věcí, která bude spoustě lidem vadit. Stejně projedu, že se tady nastavíme trošku nějaký základní věci, na to hrabat nebudu. Protože, kdyby to bylo moc nahlas, tak řekněte, když tak to stlumíme, zatím ještě to nebude takový problém. To každopádně, to platí jako vždycky, ale já si myslím, že snad ten zvuk bude, nebo je nastavený tak jako vždycky, tak jo. Snad by to mělo být ta hladina OK. Jak vidíte, tak na to, že to je vlastně simulátor, tak to nastavení té hry není nějak komplexní, naopak je dost jednoduchý. A v podstatě veškeré základní věci si nastavíte během 2-3 kliků, což je přesně opak toho, co bylo například pro Project Cars. Ta hra byla tak strašně předspaná všema možnýma volbama, až se člověk, který věděl už, o co jde, ztrácel.
což si myslím, že to je docela hezký. Možná to jde ruku v ruce s tím, že oproti PCčkový verzi Assetto Corsa ještě víc osekaná. Některé věci prostě chybějí. Ty to píšeš v té recenzi, že tam chybí třeba nějaký ten fiktivní okruh. Mám pocit, že tam chybí nějaká nová závodní třída. Je tam okruh chybí, chybí tam taková ta drag disciplína, což jsou závody vlastně na rovinky. Chybí nastavení kluskosti povrchu, což je celkem závažná věc, myslím, pro tu fyziku. A celá řada dalších a menších věcí. To znamená, zatím co do obsahu nejsou ty verze úplně rovnocený, ale ten jízdní model jako takovej, ten by měl být teda stejný. Přesně tak, protože cílem pro to všechno pro vydání bylo zachování toho jízdního modelu, který je skutečně to jádro té hry. Bez toho by to vlastně nemělo smysl vydávat. Zůstalo rozlišení, běží to ve Full HD, a začneme s tím třeba. Běží to ve Full HD v 60 fps, ne teda stabilní, což je jeden z těch technických problémů, na který narazíte. A v podstatě to všechno zůstalo, až na tady ty menší věci, které se tam neobjevily možná, nevím z jakého důvodu, je to možná trošku problém technický, protože, jak už výváři zmiňovali, tak narazili vlastně na potíže s optimalizací. Představujeme to tým nějakých 30 lidí, který musí dělat hru na 3 různé platformy, což je prostě monstrum a nejde to úplně snadno udržet. Tak co se týče vašich otázek, tak abych ty, který se přímo nabízí, odbavil nejrychleji. Hrajeme, jak už někteří z vás vydedukovali, P4 verzi, je to ostatně, teďka to bylo poznat z toho menu a z té grafiky. A v tuto chvíli Petr hraje na gamepadu, hrál si i s volantem. Hrál jsem i s volantem, mám vyzkoušený oboje. Samozřejmě asi to Corsa v tuto chvíli asi nejtěžší závodní hra, kterou si na konzoli hrajete. Nejvíc simulátor. Myslím si, že skleku bych ji nedoporučoval nikomu, kdo prostě neví, do čeho jde. Jo, protože i změna poprvé pro Project Cars je celkem znatelná, tak to je ještě o trošičku dál, je to ještě o trošku náročnější. A ovladač samozřejmě funguje v pohodě, takový ty dotazy, dá se to hrát na ovladači samozřejmě. Jo, to je jasný, dá. Ta hra je uspůsobená pro to, aby se prostě hrála na ovladači. Není o nic těžší nebo lehčí s volantem, ale samozřejmě zážitek na volantu je trošku někde jinde. Ta křivka učení toho ježdění je samozřejmě trošku delší, nebo není tak strmá na tom volantu, ale o tu větší zážitek pak zažijete. Tady už jsme na trati, já jsem si měl zatím jenom obyčejný trénink, protože opravdu většinu času ve hře jsem strávil tím, že jsem jenom jezdil sám a překonával nějaký časy a opravdu piloval to řízení. Bojoval proti sobě samým. Přesně tak. To je několik základních pohybů, teda pohledů. Jak vidíte, prostě graficky jsou třeba ty modely aut pěkný. Tam tam není nic špatného, to všechno sedí, ta detailnost se zachovala. Samozřejmě určitý propad grafický vidíte hlavně v tom okolí. Koukal jsem na nějaký srovnávací videa, právě stejný okruh, myslím, že to bylo SPA takhle. Project Cars versus Assetto, tam to bylo právě znát na těch detailech té trati, že to okolí bylo hodně, nebo náhodně. To bylo prostě zjednodušený, i tak textury prostě nějakých těch betonových mantinelů a tak, že na tom to bylo celkem poznat okolí, stromečky, přesně tyhle ty věci. To je jedna z věcí, která samozřejmě vás bouchne do obliče velice, velice brzy. My to tady hrajeme na bezvuku, takže já budu trošičku lamit, protože normálně opravdu člověk potřebuje ten zvuk, který je hodně, hodně nutný, nějak to spolu vás zvládneme. Jinak koukám, že tohle je věc, kterou jsi zmiňoval v recenzi, já jsem si tak trochu zkoušel představit, jak to přesně vypadá, a to je to jako ručkování na tom volantu. A to teda vypadalo teďka docela šíleně, když jsi jako pořádně zatočil. Ta animace je dobře nakalibrovaná, když máte volant, protože je opravdu postavená přímo na to. Ukážeme si takový dost nechutný případ, který se stane, když zatáčíte opravdu prudce, což vidíš teďka, vlastně takový rychlý pohyby, to je ještě docela OK. Jo, když prostě musíš opravdu rychle měnit Jo, to prostě nevypadá to úplně hezky. Je to jedna z věcí, která by se měla opravit v jednom z následujících patchů. Asi za ten hod, protože bez toho je to řazení těžší. Obecně, teďka se ví, jeden z hlavních problémů je možná ani ne tak ty chybějící feature, jako spíš bugy. Hra je opravdu v tuhle chvíli rozbitá hodně. Jo? Třeba interface, který vidíte v té konzolové verzi, je unikátní pro tu konzolovou verzi. Jo, ta PCčková byla o trošku spartánčejší v této, není tak odladěná. Po druhou stranu nový interface přináší celou řadu problémů, protože je prostě nečitelný. Nebo je čitelný, ale s velkýma problémama. No, jak si ukážeme pak v menu, po Titan, tak to vypadalo, ta L2, ale je docela závěřek. Náš DualShock je fakt špatný.
Tady vidíte třeba ten pohled kamery za tím autem je takový trošku zavádějící a hrozně špatně se podle něj orientuje. Takže ta kamera se vlastně nedrží přímo za tím autem napevno, ale trošku vleje za ním. Mm-hmm. Takže vidíte je v té zatáčce. A opravdu, já už jsem teda z tady toho pohledu nezávodil nebo neřídil jsem hru, ani nepamatuju. Je to opravdu už je to hodně dávno, protože většinou, když to nabízí, tak jsem buď to z kokpitu, nebo když potřebuji být opravdu jako hodně rychlejší, tak třeba z kapoty nebo z nárazní. Mm-hmm. Jak bys hodnotil model poškození ve srovnání s Project Cars? Model poškození, co se nějakých mechanických věcí týká, je podle mě velice dobrý. Opravdu stačí lehký ťuknutí, my jsme toho taky moc jako nenaborali, už vidí, že prostě mám třeba rozbitý ty nárazníky, to je jasný. Už jsem špatně přeřadil a už jsem si poničil motor. Mm-hmm. Vizuálně je to velice, velice jednoduchý, koukneme se třeba teďka. Jde o to, že samozřejmě je to podle licencí. Já si myslím, že to ty firmy, ty výrobci přímo ty automobilky asi do toho dost mluví. Jo, třeba takový Mercedes ten vůbec nedovoluje, aby cokoliv z auta odpadlo. Mm-hmm. Můžeš pomuchlat ho trošičku tu karoserii, můžeš něco, možná sklo může popraskat, ale nemůžeš ho vysklít, nemůže upadnout různý části toho auta a podobně. Ferrari na tom podobně, Nissan třeba tady to dovoluje a jemu to úplně do toho můžu úplně rozsekat. Mm-hmm. Takže samozřejmě místo toho auto bylo nekonzistentní, každý auto se rozbíjalo trošičku jinak. Tak se kluci rozhodli to prostě udělat s tímhle stylem a vizuálně to udělat jenom takhle. To znamená, podřízený je to tomu nejnižšímu možnému stupni? Asi zhruba tak. Já jsem těch aut moc nenaboural, takže možná je tam nějaká výjimka, ale myslím si, že ne, protože zhruba z těch, já nevím, 30 aut, co jsem řídil, tak to vždycky bylo takhle. Jo, ale mechanicky to funguje docela dobře, stačí ťuknutí a auto je skutečně už během chvíle opravdu jako nepoužitelný. Předpokládám, že mody na konzoli k dispozici nejsou. 355, ale ty v té recenzi zmiňuješ to, že si myslíš, že obecně i té konzolové verze a to jímu vydání prostě prospělo to, jakým způsobem ta hra, když byla v Early Access programu, tak jakým způsobem výváři reflektovali zpětnou vazbu od hráčů a od fanoušků, takže fanoušci se i na té konzolové verzi tímhle způsobem asi nějak podepsali. Je to těžko říct, protože jak se zdá, tak ty původní plány byly takový, že Kuno Simulazioni, což je studio, který vlastně hru vidí, takže ta konzolová verze bude jenom o trošičku pozadu oproti té PCčkový. Ten skok je větší, než se asi původně zdálo. A jsou tam určitý nekonzistence, protože zatímco některé ty featurey chybějí, tak technicky se zdá, že třeba AIčko je o jednu verzi pozadu a podobně. To jsem se právě chtěl zeptat, jestli je i naopak něco, co má ta konzolová verze navíc. Hele, jestli třeba je tam jako nějaký, nesnad, že by byla pokročilejší, ale jestli třeba experimentují s nějakým modem nebo prostě s nějakou funkcí, která by se objevila teďka na konzolích a třeba v té PCčkový verzi nebyla k dispozici. Kromě toho user interfaceu, který spousta lidí třeba z PCčkový scény chce, tak tam není nic. Mm-hmm. Já nejsem si úplně jistý, jestli lidi, kteří hrajou na počítači, potřebují ten interface. On je asi takový jako jednodušší. Je jednodušší, je to prostě opravdu ovládání prostě o navladači. A aby se to asi i na televizi bylo dobře vidět, že? Přesně tak, protože to bylo docela peklo. Teďka si ukážeme závod, ono toho vlastně... Nějaký základní nastavení tady vidíme toho auta, já jsem si vzal Ferrari 458. To nastavení vlastně těch pomocníků je celkem snadný. Automatická převodovka, automatická spojka, pokud nemáte volant, tak automatickou spojku potřebujete. Automatické dořazování, tu takovou tu linku, která vám říká, kam máte jet, jak máte být, to je největší zvěrstvo, které by se mělo zakázat. A nemělo by existovat. Kontrola trakce a ABS, to je super věc, že v podstatě jak Project Cars, tak asi to Corsa nabízejí tady ty faktory možnosti, kde to auto je nastavené podle toho, jak je vyrobený. Mm-hmm. Což je super, protože já třeba nechci používat ty pomocníky tam, kde nejsou, nebo nikde nebyly. A naopak... Auto, který si má počítat, tak... Je blbost, abych se trápil, když to auto s tím počítá. Já myslím, že tohle ten konkrétně toho ABS-ka nebo tyhle ty věci se pěkně věnují v té recenzi, takže pokud vás zajímá víc o tom, jakým způsobem funguje ABS v Assetu, v čem je rozdíl oproti ostatním hrám nebo s tím systémem ABS nakládají, tak si určitě tu recenzi na hry.cz přeštěte, protože tomu bychom se tady mohli věnovat další 4 hodiny. Když se ptá, jak je možný, že recenze vyšla až teď, když hra na Steamu je vydaná od prosince 2014, prostě protože minulý týden, myslím ve čtvrtek nebo v pátek, když šla hra na konzolích na PS4, na Xbox One a my recenzujeme teďka tu konzolovou verzi, to je verze, kterou Petr hrál tu písíčkovou, pokud se nepletu. Hrál jsem ji kdysi dávno, ale odmítal jsem hrát prostě rozdělanou hru, protože to se mi úplně nechce. Ono v podstatě to vydání konzolí verze je takový oficiální start té podpory. Je to opravdu pro toto studio to ohromná nová porce zkušeností, práce, ale taky peněz. Protože, jak se ukázalo, tak lidi jsou nadšený, nějakým způsobem to chtějí.
ale to probuzení do té reality bylo velice drsný, protože zatímco ta PCčka verze nějakým způsobem fungovala, nebyla dokonalá, byla rozbitá taky, ale ne ani zdaleka tak extrémně jako tohle, tak ten dopad byl celkem tvrdý, protože samozřejmě ty škrty asi byly znát na více věcech. Zkusíme si ukázat, a tady bude ten závod, jak hrubý třeba to flow toho závodu je. Tady to by je jednoduchý závod bez kvalifikace a bez tréninku. A v podstatě funguje to tak, že některé věci jsou opravdu hodně natvrdo dodělané. Když dokončíte závod, tak se stane to, že chvilku jedete a najednou se skokově objevíte všichni v boxech. Ne takový ty plynový přechody, jako že skončí závod, pak přejde nějaká přebor, obrazovka. Ta dvojka je ale pěkná. Je, no, my jsme tady s ní zápasili se s tím už minulý týden, u F1, jako, už je to na tom přemýt si vlastní děti. Už asi bychom se měli nosit, nebo takový ten knipl na robotický simulátory. Kolik je vlastně maximálně soupeřů v závodě? V té konzolí verzi je to 15. To znamená nějaký omezení oproti tý PCčko? Oproti PCčkový, PCčková měla tuším 22. A jo. Maximální dílka závodu? Hele, jde tam několik desítek kol, tuším. Nečekoval jsem pro to maximální strop. Tady vidíte, že v podstatě ta AI5 je nastavený na nějakou střední úroveň, ale i na tu střední je velice kompetitivní. Dokonce i na ten easy model je opravdu nepříjemný místem. Takže co se trošku mění, tak je agresivita toho, jak se moc nebojí předjíždět, toho, jak moc se s tebou v podstatě perou tu pozici. To je velice příjemné zjištění, protože opravdu většina, nebo v podstatě z těch konzolových verzí, co jsme se bavili, verzí ostatních konzolových her, jako je Gran Turismo, jako je Forza, jako jsou i Project Cars, tak tam je to ta umělá inteligence velice taková, nechci říkat základní, ale je prostě nastavená tak, aby tam byla, protože se trošku počítá s tím, že budete chtít závodit s kamarádem po netu. Zabiju se. No, to zpustí na to přichystat. Takový trošku zatížený. Tak dobře. Přesně tak. Ne, moc mi to nejde dneska. Ale tady funguje velice dobře a musím říct, že jsem si dost přímě zazávodil i s nima, protože normálně si člověk opravdu musí vlíct do online, aby si trošku zazávodil, ale je fakt, že ta umělá inteligence nepodvádí. Veškerá ta fyzika, ten fyzikální model je pro všechny auta stejný. Takže i ostatní auta používají stejné věci jako vy. A je to celkem dobrý, protože třeba v Project Cars ostatní vozidla měly tu fyziku zjednodušenou a mohly si dovolit věci, které byste prostě nemohli. Přesto má to AIčko jednu zásadní výhodu, a to je prostě to, že reaguje velice rychle a v podstatě okamžitě na veškeré situace. Tak někdo docela, nebo v tom chatu se objevuje právě nějaká jako výtka stran té grafiky, je tady zmíněný i to, že ten display, který ti suplujete zpětný zrcátko, že tam je ta grafika taky hodně jako jednoduchoučka. A pak tady byla otázka, kolik je ve hře aut, myslím, že asi 90, že 90. Je celá stovka, další mají přibývat formou DLCček, včetně vozů značky Porsche. Je to zhruba teďka přibude ještě do konce roku nějakých 30 aut, kromě těch zmíněných Porsche, to bude ještě třeba pár aut od Maserati, několik historických závodních speciálů a podobně, takže spousta nich i zadarmo. Jsou to víceméně menší věci, ale jak jste viděli, tak třeba DLCčka, které vyšly pro počítačovou verzi nedávno, jako je Red Pack a jako je Japan Pack, který přidává ještě pár aut, tak ten bude k dispozici někdy během následujících 14 dní. Potom na tom závodě si klidně ty značky a ty modely jednotlivý můžeme projet, že určitě, je to jedna z těch, měli představu. A pokud vás zase zajímá nějaká jako detailnější analýza, tak vás fakt odkážu na tu recenzi, kde se Petr třeba poměrně detailně věnuje tomu, který ty třídy jsou jak zastoupený, jak početně, z toho, když vyplývá, jaký to závodění užijete, protože z toho jsem aspoň já pochopil, že i když je ta nabídka těch aut docela pestrá, 90 modelů nezní jako nijak málo, takže ne ve všech třídách máte ten výběr takový, aby to závodění nakonec tak pestrý bylo ve skutečnosti. Právě tahle třída, ve které teďka závodíme, což je vlastně GT3, tak to je asi na tom nejlíp. Tam opravdu těch modelů je nejvíc a když jezdíte, tak potkáváte víceméně ty aktuální i trošičku starší modely. A působí to jako opravdu závodění. Zatímco třeba ty silniční auta jsou trošičku omezený, pak takový ty jednorázový speciály, historický monoposty, to jsou všechno věci, které vlastně únos přidává, jak už přiznali, protože se těm autorům jakoby líbí. Není to nějaký úplně jako selektivní vybírání toho, co se potřebují, ale prostě oni sami mají rádi ty auta. Dobrá věc je to, že vlastně jejich vkus je celkem podobný třeba tomu mýmu. Takže já jsem spokojený, pokud jde o ten výběr.
90 aut je hodně. My jsme dneska zvyklí z her, jako je právě Gran Turismo a Forza, že prostě 200 aut, 300, 400. Ale tady to je vlastně 90 aut, které jsou velice dobře udělané. Každý je unikátní, není to prostě prohnaný nějakým základním vlastně fyzikálním kalkulátorem, který by ty hodnoty zproustal a pak to nějak vyvrhnul. Ale to auto je celkem charakteristicky otestovaný a přinesený do té hry. Takže 90 aut je dobrý, projedeme si, co tam je. Už teďka jsou vlastně v dispozici nějaký ty základní předobjednávkový DLCčka, který vlastně přidávají asi zhruba dohromady, myslím, že 9 aut. Maxter se ptá, jestli EA už nemají tu exkluzivitu na vozy Porsche. Nemají? Ta vypršá někdy letos nebo koncem minulého roku? Exkluzivita není, co vím, tak pořád EA spravuje ty práva, ale už nemají. Ale už se v několika hrách voze značky Porsche objevily, včetně Forzy, kde byly a tak dále. Takže ty roky, kdy byly jedině Porsche v Need for Speed, ty prostě každopádně skončily. V-Manipiu píše, že na YouTube se na nás dívají lidi, kteří si pořád myslí, že čteme chat na YouTube, takže k tomu můžeme říct jenom tady, že chat na YouTube nečtem, pokud se chcete na něco zeptat nebo něco jako poznamenat nebo něco vzkázat, tak musíte k nám na hry.cz, protože sledujeme dva chaty současně. A myslím, že tam byla taky padla otázka, jestli je možný mít defekt pneumatiky. Já promiň, já tady Petře jenom vypnu zvuky z toho tabletu. Že najednou defekt pneumatiky. Nemyslím si, že můžeš píchnout pneumatiky, to se mi nestalo. Jo, že by se opravdu stalo to, že by se z nějakého důvodu píchnul, to ne. Ale v rámci těch bouraček a kolizí může dojít tomu, že si to kolo prostě jako takový zrušíš. Bojáček se ptá, jestli jsi narazil na nějaký brutální framedropy, protože zatím to vypadá plynule. Narazil jsem ku podivu, neděje se to až tak pravidelně, ale těch jako grafických bugů je tam několik. Ten framedrop se občas stává i třeba v časovkách, kde jsi na trati sám, což je to víc zajímavý, že na chviličku, na vteřinu, na půl vteřiny to spadne nějakých třeba i pod 30 fps, což je ale hodně extrémní případ, který jsem zažil jenom dvakrát. Na druhou stranu jsou lidi, kteří na fórech přímo u nosu brečejí, že třeba Xboxová verze za tím trpí trošičku víc. A nejspíš, mě to fakt dneska nejde. A nejspíš to má řešení, ale trošku dlouhodobý, protože i vývojáři teďka přiznali, že ještě kam optimalizovat, ale že to není úplně snadný. Další věc takový ten tearing, což je prostě, jak si můžete všimnout, taková ta linka na vlastně na vrchní části obrazovky, tím jak se synchronizuje ten obraz s tím snímkováním, ale to není nějak extra. To je prase, viděl jsi to? Ten tě teda pokunal zle. To bylo pěkně hezký, já musím na takové odsahat. Jsem byl asi já tohle můžu vytvořit. To máš ještě další výpadlo. To je hodně otravný. Já to vypnu, tak to dojdeme, tak už to hodně. A kde jsem to byl. Takže tady to nějaký základní problémy s grafikou tam určitě jsou. Někde jsou častější, já jsem se s nima tolik nesetkal, ale setkal. Není to tak, že když před mi to nestalo, že se to neděje, bohužel se to určitě děje. Noční závod ve hře není, ani závod v dešti. Na to taky si už odpověděl v té recenzi, což je škoda, ale asi jsou to věci, u kterých si dokážeme představit, že by se ještě mohly objevit. Jo, chápu to, je to ohromná porce zase dál. To já jsem úplně vyřízený. Je to ohromná porce zase práce navíc, což bych možná teda čekal, že po těch, já nevím, 3-4 letech ve vývoji, že už to ta hra bude trošku zvládat. Úplně ne. Co se mění, je tady změna denní doby, ale v rámci nějakých 10 hodin ráno a 6 hodin večer. Jo. A takhle skončí závod. To si psal, že to je teda hodně takový jako nečekaný, nebo že ten konec je takový jako... Je to dost divný. Zvláštní. Je to prostě dost divný. Tak, a tak asi to pořád reflektuje nějaký spartánský kořeny té hry, nebo jak si to vysvětluješ, že jednak ta hra teda se zrodila z nějakých profesionálních simulátorů a taky to, že prošla si nějakým tím průběžným vývojem a že možná hned na začátku se nesoustředili na tyhle ty věcičky. Ukážeš nám ten vozový park třeba? Projedeme si ty auta teďka v tuhle chvíli. Ten seznam značek je zhruba následující. Jak jsem říkal, obsažení jsou tady nějaký základní hatchbacky, kterými vlastně začínáte, přes starší sportovní káry až po vlastně moderní speciály. Můžeme si to proměnit také všechno. Začneme hezky od základu. Vidím, že nějaký ty starší formule už dneska nemůžou chybět skoro žádný této hře. Protože nikdo je neumí pořádně řídit. Je super, že tam je třeba i takovýhle starý Fiat Abarth 595. Je to teda překvapení pro mě, jak jako divně se to řídí, jak je to těžký. Pokud si pamatujete třeba z Gran Turismo tady starou Alfa Romeo z cestiáků, tak jsou super. GT3 věci
jsou tady určitý modely, které se opakují z nějakého důvodu, jenom protože možná bylo jednoduchý tu modifikaci vyrobit. Tady Alfa Romeo Giulietta. Co se týká toho výběru, tak já jsem spokojený, protože jsem rád, že se dostalo i na, samozřejmě kromě těch super známých aut, dostalo i na takový ty menší zapomenutý věci. Tady je třeba super BMW M235i, což je auto, který používá BMW ve vlastním seriálu, který si můžou zákazníci koupit. Velice nádherný nařízení. Dokonce jsou tady i auto, které jsou trošku upravený, to znamená třeba základní BMW M3 a pak ještě ta upravená verze, která je trošičku silnější a výkonnější. Je to fiktivní auto, ale vychází z toho základu, takže to není až takový problém. Auta, které jsou připravené na driftování. A teďka jdeme dál. Co bylo dobrý, že vlastně od začátku Kunos mají díky vztahu možnost být ve hře i Ferrari. Což bylo super, protože to byla jedna z věcí, která třeba chyběla v Project Cars, která dlouho chyběla i v Gran Turismo a v ostatních hrách, ale teďka už to není takový problém. Co jsem teda slyšel, tak nároky na takové finanční nároky na licencování jsou šílený. Ferrari si říká neuvěřitelné částky. A důvod, proč to zrovna Assetto Corsa má, přestože je to, řekněme, docela levný titul, tak jsou vztahy s Ferrari jako takovým, protože oni dělali Ferrari Virtual Academy, což byl taky simulátor vlastně postavený přímo pro automobil. Vím, že tady třeba Countach, to mi teda udělá radost, takový to na ten bych pak se ještě můžeme podíval. Projet, bohužel to není úplně snadný řídit, takže budeme úplně za blbce. No takže všechny ty auta, které já vždycky vnucuju tobě a ostatně. Je tady asi ta 15 Lotusů, což je zajímavý, očividně někdo v Kunosu má rád Lotusy. Jak vidíš, tak je tady zhruba 15 verzí na Lotus Exige. Dokonce i Roadster, který je absolutně nepotřebný, je to úplně to samý auto. Což tomu ani nějak teda neubližuje. Lotus Exhaust, takže dostal se i na monoposty. Teďka v novém DLCčku jsou dokonce vlastně dvě F1čky od Ferrari dostupný. Starší modely, ne ty aktuální. Což je taky příjemný. Jaký auto je nejtěžší na řízení, to se teďka nabízí, tato ta otázka, když procházíme těma kamerama. Ale jsem schopný těch vybrat hnedka několik. Největší peklo je tady RUV CTR. To auto bylo těžký řídit v podstatě kdekoliv, už ve kterýkoliv závodní hře, už to bylo starší Gran Turismo nebo Project Cars. Je to neuvěřitelný humus. Nejde to. Co je třeba dobrý, máme tady tu Pragu, což je slovenský auto. Můžeme ho zkusit. No to je ale docela pěkná jako česká stopa, že jo, nebo je československá, to... teda to jako vlastně v kolika hrách si vybavuje, že bys to viděl? Nikde, zatím. Že jo? Zatím nikde oficiálně. Je to dobrý, že vlastně Praga teďka trošku ne že by vstala z popela, ale začali celkem slušně šlapat do nějakého custom racingu, to znamená, že si jako zákazník můžeš koupit prostě ten model, jsou dva, je to silniční auto a závodní, tak to je ten závodní model. To je tak někdy loni, že? Kdy představovali právě ten, co si můžeš koupit i ty normálně. Přesně tak, přesně tak. A celkem dobře se řídí. Podáme se ještě na ty tratě, vybereme si něco, co jsme dlouho neviděli. Vallelunga, Zandvoort, většina těch tratí je opravdu laser skenovaná, to znamená, že jsou přenesení do té hry úplně jedna ku jedný, včetně možných deformací na asfalce a podobně. Což by mělo být teda ještě přesnější než u Project Cars. Project Cars už taky používá, ale ne v takové míře, jako to bylo, jako to je tady. Jak vidíte, začneme od začátku, ať to nepřeskakujeme. Množství těch tratí je hodně omezený. Ono reálně ne vždycky potřebujete mít spoustu tratí. Je tady. Pardon, MotoGP, já jsem blbec, já vidím GP a už vidím MotoGP. Je tady Barcelona, Brands Hatch, klasický anglický okruh, Imola, Maggiore, což je, to se moc nevidí. To je takový menší okruh, který jsem vlastně viděl jenom v pár závodních hrách, v podstatě v absolutním minimu. Je to malý okružek, opravdu pro pomalý auta, pro nějaký klubový závodění a podobně. A právě asi to Corsa, nebo obecně Kunos říkali, že se chtějí soustředit i na ty menší evropské okruhy, protože tady ty velké věci každý zná a licencovat prostě velký okruh je drahý. Čím známější, tím větší částka za tu licenci. Mugello. Maxter se tady ptá, jestli je ve hře Porsche nebo RUV. Žádný zmatky, RUV tam je, samozřejmě s ním si Porsche nepletem, jak jsme říkali, Porsche má do hry teprve přibít formou DLCček. Jo. Že jak říkám, tyhle ty základní otázky vám opravdu zodpoví ta recenze, stejně tak jako když se nás ptáte prostě na podrobnosti toho, jak byste hru srovnali, nebo jak by Petr hru srovnal s Project Cars, jak se liší řízení o Project Cars, no, všechny ty otázky vám ten článek odpoví mnohem líp, než bychom to vměstnali do toho vysílání, pokud by neměl Petr jenom sypat z rukávu odpovědi. Je pravda, že jakoby ta hra je postavená opravdu na tom řízení. Jo, všechny ty věci, které jsme se bavili, že jsou hnusné, že jsou špatné, jako je ujíčko, jako je chybějící obsah, tak naopak ten jízdní model a to ježdění je natolik uspokojující, že to vyváží to zklamání ze všeho ostatního. To je zrovna věc, která mě zamrzá nejvíc, protože vy máte opravdu
tady ten základní fyzikální model, který je fakt dobrý, který prostě už v tady té verzi, v jaký je, funguje velice dobře, dá se na něj pěkně stavět, ale je to prostě zprasený tím zbytkem. Jo? Já chápu, že třeba na to není kladený takový důraz, protože je to v první řadě simulátor, až pak software, který má zabavit větší skupinu lidí. Tomu plně rozumím a neobhavuju to, ale je to pochopitelný. Nicméně taky jsem se bál toho, že mě ta hra nebude bavit, protože prostě postrádá takový ten tu úroveň toho polishe, jako mají Gran Turismo, jako má Forza, třeba už i Project Cars. Ale nakonec to prostě se zatnutím zubů jde. Někdo se taky ptal naopak na tvý nejoblíbenější auto, což je teda něco, co z recenze nevyčtem. Tak... Hele, já jsem rád, že mi do hry přidali... počkat, tady se je nějaký základ, ještě, promiň, že to odpovíme. Jasně. Když už jsme tady, tak tady to je ten obrazovka s nastavením. Hrabat se dá na všechno možný. Je dobrý, že všechny ty věci jsou popsané i v nějakým způsobem vpravo, jak ví ten text, tak vám trošku řekne, co děláte. Mm-hmm. Než by to bylo úplně, když to neznáte, tak vám to asi úplně nepomůže, ale je to docela dobrá nápověda toho, co to všechno nabízí. Bohužel během těch replayů není v té konzolí verzi k dispozici žádná telemetrie, takže musíte zkoušet, jezdit, jak se cítíte a dál. Mm-hmm. Takže zpětná vazba trochu chybí. Trošku chybí, přesně tak. Co se týká toho auta, tak mám jich oblíbených víc. Není tam jenom jedno, ale jsem rád, že mi třeba předali. Je tam McLaren F1 GTR. Je to závodní vlastně verze, která kdysi jezdila seriál BPR, což byla taková dost extrémní třída, kdysi třídy GT1, což byly úplně vlastně normálně silniční auta zkonvertovaný do té závodní podoby. Takže úplně to nejextrémnější, co ta doba nabízela. Pak to zaniklo, protože FIA se tehdy začala dost brutálně diktovat podmínky a samozřejmě spousta automobilek na to úplně neslyšela. A pak do toho seriálu ještě přišlo Porsche, který ty pravidla popadlo, znásilnilo a vzalo si za svý. Tak to jsem úplně nezvládl. Taky se to trošku znásilnil. Taky jedna z pěkných otázek v chatu byla, jestli tě to vlastně pořád baví takhle v těch nových hrách jezdit po těch stejných okruzích ve stejných autech? Podíl baví, já jsem si myslel, že třeba od Project Cars, tady to nebude až takový velký skok, ale je, protože věci, které jsem se naučil kdysi dávno v jiných hrách, tak už tady třeba úplně neplatí. Jsou tady zase trošku jiný zákonitosti, přes který vlak nejede, protože jak jsem se sám přesvědčil, myslel jsem si, že jsem opravdu rychlej v určitých fázích a nejsem. Jo, takže já jsem se v podstatě začal se do korza zase učit jiný věci a hezky od začátku. Ani zdaleka nejsem tak rychlej, jak jsem si myslel, že budu, ale to je jenom otázka času. Je to opravdu se naučit. Já jsem tady, my jsme na Velelunze, tak jsem vlastně dlouho taky neviděl zase ve hrách, tohle taky neobjevuje, takže ještě si ji v podstatě učím a opravdu se stydím za to, jak jezdím, protože je to pekelný. Sednu si trošku k autu, kterého jsem už byl, takže abych tady nevypadal jako úplný klaun. A něco, co jsme řešili ještě, co to bylo. Tady ta Praga má dost velkou nevýhodu v tom, že je sice strašně lehká, a strašně hezky se ovládá, bohužel postrádá výkon. Má nějakých 210 koní, což je v porovnání s těma autama, které jsou v této třídě. Hrozně málo, ono to prostě nezapadá navzdory tomu, že ji tam vývojáři zařadili. Nevím teda proč, protože oficiálně není homologovaná pro tu GT3 třídu. Takže tam taky trošku nezapadá. A je to asi další snaha prostě zaplnit ty existující třídy autama, které tam úplně nemusí sedět. Co nějaký třídy C, třída 5, třída B? C-čková skupina tady je zastoupená pouze jedním autem momentálně, je to Mercedes Uber C9, jedno z nejúžasnějších aut, který kdy vlastně závodilo. A to je bohužel všechno, což by se mělo změnit, protože k dispozici bude s tím Porsche Packem Porsche 962C a dostavit se má i legendární Mazda 787B, což je uzvaný venkl. Ale to bude asi všechno. Otázka, protože vlastně vývojáři úplně neodhalují pravidelně, co plánují. Vždycky nějak z ničeho prostě z rukávu vystrčejí, tyhle auta máme tady, tyhle děláme a ty dotlačíme. Ale jsou to věci, které nejsou podle mě úplně založené na tom výběru komunity, jako spíš právě jak jsme se bavili na výběru vývojářů samotných. A zdá se mi, že ne úplně strategický výběr podle toho, co se potřeba, ale podle toho, co se jim prostě opravdu líbí. Je z té hry cítit, že fakt jedeš u spousty her, ten pocit nemám, byť je moc nehrajou. Need for Speed Shift to měl cítit skvěle, například píše Výmeny Pium. Need for Speed Shift, tady to všechno vlastně docíl takovou tu intenzitou, všema těma grafickýma efektama. Pocit rychlosti byl vlastně v těch jeden z nejšílenějších, možná až trošku přehnaný, protože
rychlost je doopravdy jakoby vnímaná jinak. Ne takhle extrémně, jako to bylo v Shiftech. Ale ta hra tady to zvládala velice dobře. Pamatuju si tehdy, jak moc mě samotnýho Shift překvapil, protože z té arkádové série najednou vznikla celkem nechci simulace, to ne, ale byla to závodní hra, která si brala nějaký reální závodní kořeny a přetvářela vlastně ve svý nějaký vizi. A zvládalo to dobře, to rozhodně. A se to Corsa tady to zvládá velice dobře i bez těch grafických věcí, skrz ten jízdní model jako takový, což je úžasný. Naopak ta hra prostě může být pro spoustu lidí až extrémně puritánská ve všech těch věcí kolem. Jo, takže to je opravdu jakoby zase pevně daný tím, že A ten pocit zase z té rychlosti nebo z toho, že to auto opravdu ovládá, řídíš, to asi umocňuje to, že jsi říkal teda, nebo to, co je jasný, to, co je jako v DNA té hry, že teda jako ti nějak zvlášť nepomáhá, nevodí tě za ruku, že se nemůžeš spolehnout na všem, na nějaký pomůcky, je na to samý usnadnění, takže to, že jakoby ten, máš absolutní kontrolu nad tím vozem, anebo naopak nemáš. Tak. Je to tak, jako je to prostě vidět, jak tady lámeme v tuhle chvíli a opravdu ta hra vyžaduje veškerý smysly. Mluvit u toho a jezdit je vlastně tady téměř nemožný. Protože, jak jsem říkal, tady vidíš, co bych zachybuješ, prostě přidáváš na tom obrubníku. Jak jsem třeba bojoval asi moje 3 hodiny prostě s jedním závodem, ne se závodem a s časovkou, kdy jsem opravdu ten závod byl propocený po 4 hodinách a nějakých 60 voditých kolech na té Monze, což bylo wow. To je další taky věc, která už je teda simulovaná ve více dohrách, když vyjedete mimo trať na trávu, na nějaký štěrk, tak si na chvilku zaprasíte pneumatiky a chvilku trvá, než z nich ten bordel dostanete. Pár metrů prostě musíte vodit, abyste to z toho dostali. A samozřejmě veškerá přelnavost je dost jako omezená a nepříjemná. Hosta 826 by zajímalo, co říkáš na trať Trento Bondone, jestli to správně čtu, že on jí jezdí a je skvělá podle něj. Ale to ani neznám. To vůbec neznám. Slyším popravdě. A ještě by zajímalo uživatele s přezdívkou My Little Siskin, jestli se ti podařilo někdy zlétnout s Mercedesem. Ne, ku podivu ne, ale když už se o něm bavíme, tak ho můžeme zkusit, protože Mercedes je další pekelný spoření, který není úplně snadný řídit, ale je to nádherný auto. Jaký používáš volant? To by zajímalo. Já mám Thrustmaster T300 RS. Je to velice dobrý volant i přes jeho věk. Je super. Cenová hladina? Zhruba 7000, což v konkurenci, já nevím, s 10000 G29 od Logitechu je pořád dobrý, protože nabízí více méně to samý. A jsou problémy určitě i v tom, protože já jsem třeba zažil, že to se stává, když na P4 hraješ, máš připojený volant, chceš si přečíst zprávu nebo něco, tak přeskočí zpátky do dashboardu v konzoli. Mm. Když se pak vrátíš, tak se mi jednou stalo, že prostě přestal fungovat force feedback. Žádná zpětná vazba, nic, což znamená konec závodu, restart a znovu to musíte nastavit, což je dost otravný. Naopak, a jinak ta podpora toho volantu jako taková, že hele, podpora, plug and play, všechno funguje, rozpozná přímo ten konkrétní volant, to mě překvapilo právě. To mě překvapilo, protože jsem nemusel v podstatě kromě té síly feedbacku nastavovat nic, což je super. Protože naopak ve většině hrách máte prostě tu kalibraci, potřebujete opravdu nastavit veškeré stupně, jednotlivý tlačítka a podobně, tak to fungovalo. Což jsem byl velice příjemně překvapený, ale opět to je moje zkušenost. Co jsem naopak slyšel od spousty jiných lidí na fórech, tak mají opačný problém, že tak to je zase divočina, takže uvidíme, jak tady budeme kouzat. Já se pokusím být něžnej, protože skutečně přeskakovat z auta na auto je super, člověk si vyzkouší všechno možné. Ale zároveň se asi pořád učí, nebo furt začíná od nuly. Ty vole, zároveň se pořád učí, přesně tak. Nejcitlivější věc, to největší problém v podstatě je práce s plynem. Tady to je vlastně starý auto, takže žádná kontrola trakce, žádný ABS, takže opravdu vás to procvičí úplně maximálně. Na druhou stranu, když to auto prostě zvládnete a naučíte se ho používat, projede se prostě po různých okruzích, tak se pak cítíte hrozně dobře. Je to fakt příjemný auto vodit a být opravdu rychlý. Je to těžký, ale zároveň v tom prostě je to ta největší odměna. Co pit stopy? Je to stejná katastrofa jako v PC verzi? Ano, pit stopy tady v podstatě vůbec nejsou. Čili přijedeš do boxu a? A nic se nestane. Jo, to je další chybějící feature, která už byla. To znamená, zastávky v boxech ani v té hře jako nefungují, že by si jel nějaký dlouhotrvající závody a doplnit musí palivo, se do toho boxu, musí se do toho boxu přepnout vlastně tady přes tu nabídku. Aha. Jo, nemůžeš tam prostě zajet pořádně normálně a něco tam dělat, to nejde. Což je taky další velký zklamání. Který trošku souvisí teda s
i s online modem, který momentálně postrádá vlastně možnost zakládat vlastní místnosti, což je vlastně fatální pro jako tady to. Protože spousta lidí hraje prostě se to kolo za i pro ŽK v různých ligách. Jo? Není to tak, že zatímco tady teda nějaký kariérní mod je, tak komunita se postaví shoduje na tom, že tam vůbec být nemusí, protože lidi chtějí absolutně něco jiného. A to znamená, ty se teda přihlašuješ do nějakých online vypsaných eventů. Přesně tak. A funguje to jak, jako třeba Drive Clubu po uvedení, že se nějaký, tam nějaký eventy běží? Jo, to jsou vlastně místnosti, které hostují přímo výváři podle různých regionů. Takže taky jsem zažil třeba problém, že jeden australský hráč psal, že nevidí nic, protože výváři neměli pro Austrálii nic připraveného. Což nevím, jak fixnuli, jestli už to běží, myslím, že jo. Ale to je spousta takových prostě menších problémů a věcí, na které se nemyslelo a které se prostě budou řešit za běhu. Ano, Hosté 347 hra vyšla i na PC, vyšla dokonce dřív než na konzolích, takže není problém si ji najít na Steamu. Tak. Já si myslím, že je možný, že během toho našeho povídání nám tam nějaký dotazy unikly, takže teďka, kdy jich není taková smrš, tak eventuálně máte možnost se svým nezodpovězeným dotazem znovu přihlásit a zopakovat jej. A já je Petrovi budu tlumočit, tak jsem říkal, zkuste si na něj přichystat něco jiného, než na co jde najít odpověď během 2 minut na Google, anebo v recenzi přímo. Viděl jsi to, stačila se vteřinka prostě nějakého zaváhání a už to končí. Opravdu některý závody budete opakovat strašně často, jenom tím, že uděláte nějakou základní chybu, kterou víte, že byste dělat neměli, ale přesto s vám ujede a končíte. To je pěkná otázka. Co online komunita? Jenom blbci, co bourají, nebo se dá normálně závodit? Z toho, co jsem narazil, na tady to neexistuje samozřejmě nějaká obecná odpověď, ale z toho, co jsem hrál, tak jsem narazil na víceméně schopný lidi. V každé místnosti ale často najde někdo, kdo je prostě prase. Ne třeba vědomě, nebo rád na vás naschvál, ale prostě nerespektuje ty základní věci, jako je předjíždění, jako je bránění a podobně. A prostě to kazí ostatním, ale to už je udělat prostě takové veřejné hraní. To už to lepší nebude, ať už hrajete jakoukoliv hru. Je pravda, že to množství hráčů je v Stokorza docela eliminovaný, protože už jenom z povahy věci co by simulátor přiláká mnohem menší množství lidí a když už nějaký přiláká, tak jsou to asi takový dost zainteresovaný lidi z komunity. Jasně. Takže ne, nenarazil jsem na nějaký zásadní problémy, ale nepochybuji o tom, že tam v podstatě jsou. Jde zajíždět, už jsme teda si o tom trošku povídali, ale přece jenom, jde zajíždět dobrý časy i na gamepadu? Rozhodně. Já sám jsem hrál třeba půlku hry na gamepadu, půlku na volantu, protože ne, vždycky se mi chce mít rozestavený v obýváku celý ten rig, celou sedačku s volantem a jde to velice dobře. Já to říkám pořád, už se opakuju, volant není záruka toho, že budete rychlejší, ani zdaleka. Je to mnohem větší zážitek, rozhodně. Jestli ukážeme formule, to si myslím, že bychom ukázat mohli. Plánujeme samozřejmě i, že se podíváme na Drive Club VR, pokud DC VR znamená zkrátka Drive Club VR, to dotáč, abych odpověděl o ročimu. Jakou má Petr nastavenou obtížnost, nejspíš asi AIčko? AIčko jsem si nastavil na Medium, jsou tam 4 obtížnosti AIčka, podíváme se na něco dalšího. 4 obtížnosti AIčka v Easy, Medium, Hard a Alien. A ty rozdíly teďka nejsou až tak velký překvapivě, jo? Že mezi Easy a to nejtěžší ten rozdíl není moc velký a já mám pocit, že to je spíš jenom rozbitý, protože s tím, co máš teda 4 možnosti toho, co si vybrat, tak mi se zdá, že fungují tam maximálně 2. Že v té chvíli je trošku těžký rozlišit, co je bug, co je na schvál, co není a podobně. Co se podíváme dál, tady driftování, tohle to není nic jiného, než ta hra, fyzika se nijak nemění. Dostaneš auto, akorát jsi bodovaný za to, že se kloužeš. Nesnáším to úplně, protože je to těžký. Driftování je fakt těžký. Ale ne, moc těžší než v jiných hrách, naopak dává větší smysl než kdekoliv jinde, protože to auto prostě je předvídatelnější, paradoxně. Čím je ta hra těžší, tím víc teda předpovídat to, co to auto vlastně udělá, což je velice dobrý, to je velice příjemný zjištění. Tak bychom se mohli podívat na nějakou třeba tu historickou formuli na nějakém stylovém okruhu, jako Evans Hatch, aby tam byly doma. Hele, máme tady historickou Monzu. No tak. Což je vynikající. Spíš. Já jsem ji teda ještě pořádně nejezdil, ale je tam ta nádherná klopená zatáčka šílená, kterou mají lidi hrozně rádi. Takže to bude trošku novinka i pro mě. Z historických aut, co tady máme. Máme tady monoposty od Lotusu a Ferrari 312T.
Lotus 72D, 49, 25 a 98T. Ten vypadá pěkně. No, nechceš to vidět. Už jsme ho viděli v Project Cars. Tak to jo, jsou ty, to někdy nutil. Tak to jsme viděli, tohle jsou jedny z nejhůř ředitelných aut. Opravdu, jakoby tady si člověk uvědomí, jak moc byly ty závodníci opravdu šílení, když tady to jako jezdili s tím. Tak to Ferrari? Ferrari, vlastně. Okay. Je, to je vtipný, že teda fungují podle nějakých stejných zákonitostí a furt tím vnucuju to tež, to mě zase jako těší, že jsem v tom konzistentní. Zkusíme tady to. Opravdu řízení tady těch monopostů je šílený. Je to auto, který má vlastně šílený turboak, takže buď to všechno nebo nic. Plyn funguje asi jako asi takhle zhruba, jo. Takže řízení tady těch věcí je opravdu náročný a zároveň hrozně pěkný. Je ve hře split screen? A ne. Hele, ta hra má problémy vykreslovat obraz v vrtátku, na to, že ještě obraz ve split screenu, to už je prakticky nebojí. Kariéra ve hře, ale jak říkal Petr, není to asi základní stavební kámen. Hele, lidi na ní nadávají, protože prostě nemá žádný reálný, jakoby, není to žádná přidaná hodnota, je to prostě sada závodů, kde vy máte nějakou, jste v nějaký situaci, se kterou se musíte vyrovnat, to buď to závod, časovka nebo něco. Něco, co byste nenašli v jiných modech, ale samozřejmě je to nějaká výzva. Jo, začíná třeba s pomalým autem a musíte dohnat ty rychlejší a podobně. Ale jsi říkal, že i ta obtížnost je taková nevyrovnaná, že něčem hodně projedeš docela v pohodě a pak se na něčem úplně zasekneš totálně. Jo, že ta výzva ti přijde úplně nepřiměřená, že se strašně slabým autem najednou máš prostě pokořit mnohem výkonnější. To je nesmysl, který už teda i Kunos taky přiznali, že teďka řeší. Jde o to, že ta hra je vlastně těžší než cokoliv, co si můžete na konzoli teďka zahrát. To je v pořádku, je to simulátor. Já jsem byl překvapený tím, jak moc vyřízený jsem v některých ohledech. Jsem byl jakoby překvapen, jak to je těžký. Jo, sám jsem prostě, většinu závodů jsem nedohrál na poprvé ani zdaleka. Ale tohle je super, to stará trojka. Navíc s starýma reklamama, ale má celou takový jako retro nádech, to mě fakt baví. No jasně, plus po této trati prohánět všechno, ty starý auto musí být fakt lahodel. Je to super, plus ty dlaždice, jak jsou si celý klepe, když se podíváš na nějaký historický nebo dobový záběry, tak je to přesně takhle. A to je úžasný. Největší konzolový konkurent je určitě Project Cars, to se asi shodneme, že určitě. A Majelita Siskin se taky ptá na handling model, třeba v Project Cars se auto dalo hrozně snadno fishtailnout, co tady? Hele, taky to jde, naopak myslím si, že ještě trošičku předvídatelnější a nepůsobí v některých ohledech tak prapodivně uměle jako v jiných hrách, což je specificky jsem zmiňoval právě na tom ABS-ku, respektive jeho absenci. Prudký brždění obecně jako v závodních autech nespůsobuje tak extrémní zamknutí kole, jako je v obrazu některých hrách. To se prostě stávalo třeba Gran Turismo ve Forze, i v Project Cars to bylo u některých modelů celkem výrazný. Až jako nepříjemně je to, že když jste začali trošičku brzdit a nepoužívali jste ten asistent, tak se ty kola automaticky hnedka zamkly a měli jste prostě posraně. Tady je to už mnohem líp vyřešený, je to zase individuální podle auta a skutečně u těch moderních závodňáků je opravdu, nechci říkat těžký, ale je náročný se dostat do stavu, kdy začnete brzdit a nemůžete s tím autem hnout. Což je super. To tež platí o pneumatikách. Porovnávat nějakou fyziku pneumatik je na mnohem detailnější rozbor, na který nejsem ani dostatečně. Všimně se, jak je dopomalu, opravdu se dává pozor. Ale je to takový pěkný. Chybí mi jenom ostatní firmové na trati. Kdyby jsme měli ještě zvuk, tak si takhle vypneme ten a budeš úplně v ruši. Představuji si, že třeba se to Korza bude na VR brýlích opravdu super. Já jsem říkal na VR taky, vlastně zrovna v tuto chvíli se jako dá na VR vyznat. Tak vývář nic neslíbili, ale objevila se ta informace, že by údajně měli chystat nějaký update, když mě se tomu teda jako úplně věřit nechce. Což měl říct v Austrálii s chodou okolností taky místní distributor jednomu z novinářů webu finder.com.au. Já si jako nemyslím, že by o něco takového nestáli, ale jako bojím se, jestli mají kde najít nějaký výkonnostní rezervy, díky kterým by to ve VR rozpohybovali, protože jako mám pocit, že i pro Slide Limit Studios to v případě Project Cars bude jako pořádná výzva. Project Cars už tady to podporují, problém není najít tak jako třeba v Oculu nebo v HTC Vive na počítači. No to já mluvím samozřejmě o konzolový verzi. To tam jako o tom taky rozpochybuju, popravdě všechno, co jsem řekl, se stalo ke konci. Hodně se toho bojím, protože nějaký základní jako zkušenosti s PS, s PlayStation VR, že už máme. A není to zatím úplně nic extra. Vzhledem k tomu, že tady poslední výváři bojují s tím, aby ta grafika byla v některých ohledech aspoň standardní, skrz to, že ten fyzikální model se sežere se strašným množství výkonu, tak taky nevěřím to, že by se prostě dostali na brýle. To asi není úplně možný momentálně.
Roman si všiml, nebo no, má takový podezření, jestli náhodou si neschudol. A já musím říct, že ano. Možná trošku. Možná. Ano, nejen, že schudnul, ale dokonce i zhubnul. Schudej jsem určitě mentálně. Já jsem to pochopil. A jak jsem na zřáku vysvětloval, prostě stačilo týden pít jenom bubble tea a... To je nějaký, nebo kolik vám za to dali, abyste to říkal? Ale já toho nechci být součástí, prosím, neptahy mě do toho. Já bubble tea nepiju, bubble tea nepiju, já piju to druhý, to myslí, to bez nich. Tadatatata, už byl se první kol, ale ten domokolik má 10 km, takže to celkem uteklo. Podívej se, jak je to sexy, ty mě starý kol. Ty extrémní zadní kola, prostě jak jsou pobří, neskutečně. To auto, když to, pokud to slyšíte, tak ten zvuk je úplně neuvěřitelný. To je opravdu jako vysokovoltáčkový peklo, který to vozvučení je taky jedna z věcí, která hrozně přispívá tomu zážitku. Protože já jsem, když jsem vyhrál asi to kurzu někdy před rokem a půl, když jsem zkoušel opravdu ještě původně ranou verzi, tak jsem byl zděšený z toho nazvučení. Co se bá, že ty auta prostě budou takhle... Že ty auta budou takhle odfláknutý. A nakonec ne, nakonec se z toho vykrystalizovalo velice dobře. Výhodou je, že stejně jako Project Cars i ta zatopoze se prostě vyvíjí v průběhu toho, jak ta hra běží. To je super, že vlastně nikdo, není to třeba velký distributoři nebo velký vývojáři obecně hry své projekty opouští po několika týdnech nebo v prvních měsících potom svou hru vydají, tak tady trošku závisí pořád na tom tu hru udržovat a tady se připravovat cestičku pro další díl, řekněme. Protože na prvních Project Cars teďka staví vývojář dvojku a extrémní množství věcí si berou z prvního dílu a staví na to další věci. Na druhou stranu to, že Stiglemanet se rozhodli jako nějak ukončit projekt prvních Project Cars, to je tý hře taky možná trochu na škodu, nebo se pletu, že možná ten, jako ten skok k tomu dalšímu dílu přišel dřív, než se čekalo. Já myslím, že to bylo rok podpory různých DLCček a patchů a že to vlastně stačí, protože už jenom ten engine byl natolik robustní, robustní a velký, že dělat velký změny tak, aby se něco nerozbilo, ale zároveň něco opravdu bylo velice těžký, to výváři prostě viděli. Takže co se týká té vlastně nové verze v tuhle chvíli, tak ten engine se optimalizuje tak, aby byl prostě efektivnější, aby to i na konzoli bylo ještě plynulejší a hezčí. A zároveň ještě mohli přidávat nové věci, jako je právě ten Daily Cross, jako jsou další herní režimy a nová vlastně nový povrchy a podobně. A podobně, a co to Corza má, ten růst je mnohem pomalejší, protože řekněme, že ve Slightline pracuje nějakých 75 lidí momentálně, tak tady je 30 prostě vývojářů na všechno. A když si třeba všimneš popisy těch pracovních pozic, tak já jsem v recenzi zmiňoval Aristotela Vasilakose, což je člověk, který je zodpovědný za přenášení těch fyzikálních dat, jakoby z reálního testování do hry. Zároveň dělá, programoval user interface, zároveň programoval vlastně jejich web a řešil další stříhání videa a podobně. Takže vlastně v takhle malém studiu každý dělá všechno v podstatě. Což se na něčem musí podepsat, ale zároveň je super vidět, že pořád ještě vznikají hry, které vlastně dělají nadšenci a dělají pro tu komunitu, což může být dost těžký a může to někomu zlomit vás, ale je to hezký. Podíváme se zase dál, takto jsme si už objeli. Je to úžasná trať, která musím říct, ta moc historická, i ta moderní je prostě vynikající a tady to je fakt super. Ukaž nám ten countač třeba na něčem, klidně můžeš rychle. Pojď ukaž nám, ukaž nám. Tak. Countach. My Little Skin píše, tenhle víkend jsem byl ve SPA na Formuli 1 a co jsem viděl, tak trať je neskutečně realistická, realističtější než kde jinde, možná až na iRacing. Na rozdíl od iRacingu má ale nerealistické okolí. Jak je to ale s ostatními tratěmi? Jsou všechny laser scanned a jsou alespoň pocitově reálné? Všechny ne, třeba když se podíváme, tak myslím, že z tady toho výběru, co není laser scanned, je, nebo není, je respektive určitě Zandvoort. Nebo Zandvoort možná nebyl v nějaký počáteční fázi laser scanned, teďka už bude, nejsem si jistý, nechci kecat. Ale netroufnu si říct. Dokonce i Nürburgring, Nordschleife, což je šílený monstrum 20 km, taky ten je naskenovaný, což musí být opravdu hnusná práce. A zkusíme ho, protože, jak jsem řekl v té recenzi, Nordschleife je pro mě prostě asi top. Je to, pokud zvládnete Nordschleife, tak si můžete říkat řidiči. O to víc to platí Assetto Corsa, protože ten jízdní model je v kombinaci s tím hnusným povrchem hrbolatým, což je v podstatě jako taková opuštěná silniční cesta, normální veřejná, teď už teda ne, tak je to dost náročný. Countach se řídí jak hnusná cihla, která je prostě, je to starý auto bez všech těch starých technologií, bez všeho, takže pojedeme asi tak 20. Můžeš se podívat z auta, z okýnka, aby jsme se byli jistí, že nic nevyflákáme a stejně to bude problém.
Když míříme konkrétně na tu kultovní trať, tak co je tvůj teďka, jako tvoje nemesis? Jaký auto a jaký čas prostě na této trati pokoušíš? Tady koukám, host 826 zmiňuje 40 Ferrari, což je na podobný úrovni jako Countach, možná trošičku horší teda. A je zhruba na stejný úrovni. A to je novější jako auto, ne? To by mělo být trošičku. O trošičku novější. Ale je pořád stejně hnusně rychlý. Je krásný, ale opravdu F40, no, to je šílená kombinace. Nevšiml jsem si, mohl by tam testa dostat? Není. Hele, těch aut přibývá strašně moc, co jsem koukal, jak třeba kluci už si tykáme z toho studia. Jste to přesnáte, že? Ty hraješ jejich hru, takže jsou vlastně tří kámoši. Koupil jsem ty prachy, tak jsem jejich šéf v podstatě. Producent. A některý modely aut přibírají z komunity. Že třeba ta Mazda 787B, která přijde do hry v nadcházející budoucnosti, byla převzatá z komunity, její grafický model, řekněme. Aha, no tak to je skvělý, tak to je taky zase docela dobrý důkaz. Podobně je to Audi Sportcar a podobně, což se mi líbí, ta komunita je za to velice ráda. A podíváme se, to je hrozná kosmická loď, tyvo, jak jsou ty ostrý řezaný klínový tý hrany. A tak to je zase to, co mám jako na Lamborghini rád, no, ale že s čím si to spojuješ. Je to nádherný, jako, to je prostě super, že tady ty auta nestárnou, nebo obecně auta moc nestárnou teda. Tak já si pustím ten hlap a jedeme. Hele, už ani nevíš, kolik já jsem naboural na tom výjezdu tady. Ta práce s tím volantem je skutečně... Je komická. Hlavně bude komický ježdění na tom Nordschleife s touhle s tou L2-kou pekelnou. A co trošku trvá, než se zahřejou pneumatiky samozřejmě, než se prohřejou brzdy, takže to auto zpočátku je hodně takový nebezpečný, jako kostka másla, v podstatě na rozpálení pánvy. Ale nějakým způsobem to dáme dohromady. Budeme velice opatrný. Já se budu snažit tvářit, že vím, co dělám. I když reálně nevím. Tady jsme si nastavili trošku jiný počasí, nemůžete si nastavit déšť, ale kromě běžného sluníčka je nějaká mlha, zamračená a podobně, což má vliv na, myslím si, že jenom na teplotu okolí. A ta má zase vliv samozřejmě trošičku na to, jakým způsobem to auto funguje, ale ne nějak extra drastické, je to spíš jenom vizuální věc. Takže na vás, co si vyberete. Krása. Když tady tomhle se vyletíte ven z té trati, tak vás nikdo nenajde. Je ve hře Ford Capri Zexpeed. Ne. Je tady... Jež počkej, možná, že podívejme se... Tady je ten hnusný Apex, který vždycky vznáší strašně moc. A já jsem se amatérsky vůbec nepřipravil. Takže jsou momentálně tři Fordy. Je tam... Je tam nový Mustang. Je tam Ford GT40 klasický, dokonce i v těch legendárních barvách od Gulfu. Taková ta červeno-modrá kombinace, kterou měl i Steve McQueen. Ale Ford Capri tady není. Tak to se vyjasnilo i v chatu, že skutečně není. Někdo dodává, nebo host 826 dodává, že existuje jako mod pro PC verzi, nebo jako nějaký doplněk. Těch modifikací je spousta. To je velká výhoda té PCčkové verze, že se na nějakým vývoji může podílet i komunita, nebo na jejím doplňování. Mm-hmm. Co Bugatti Veyron? Není. Obecně se poslední době ukázalo, že jsou nějaký problémy s licencema Volkswagenu. Nevím přesně, co se děje. Vzhledem k tomu, že veškerý vlastně, nebo ne veškerý, ale většina ostatních automobilek z tohohle koncernu s tím problémem nemá, tak Volkswagen se trošku třese. Ono ostatně Volkswagen hlavně nenabízí auta, který by se do té hry vůbec hodili, takže... Že ne. Starý Golf. No, ale ten zrovna jako fešácký auto. On byl v tom Need for Speed Run, myslím, naposledy. Jo, jako víc jo, vidět, jo, jedničkový Golf. To asi mě fakt radost. Jako bylo by zajímavý se projet s Veyronem právě na fyzice, kterou nabízí asi to Corsa, to by mohlo být velice zajímavý. Na druhou stranu není to auto, který by do toho výběru teďka nějak extra zapadalo, protože na co se výváři soustředí, tak jsou v podstatě, když už je persporty, tak takový ty moderní, hodně digitální věci, hybridy, jako je LaFerrari, jako je McLaren P1, brzo připude i Porsche 918, což je taková ta svatá trojice, která se teďka porovnává vlastně všude. Takže Veyron zatím určitě ne, Chiron možná, kdo ví, časem. Jak jsem říkal, odhadovat, co se ve hře objeví, je prakticky nemožný, protože výváři z toho hledu dělají trošku co chtějí. Což je ale podátku, protože ten výběr je doposavat velice, velice dobrý. Jaká myslíš, že bude budoucnost Assetta na konzolích? Prostě za dalších 6-12 měsíců můžeme se těšit na nějaký jako průběžný support a opravdu neustálou podporu rozšiřování toho vozového parku? Nebo doufám. Když i v kombinaci nejen s jaký jsou asi jako plány vývojářů, ale jak myslíš, že na
jakou hru bude komunita samotná reagovat a jestli prostě se prosadí, jestli se to vývářům vyplatí vůbec na té hře dál dělat. Já myslím si, že jo, protože v tuhle chvíli řekl bych, že ta podpora, co se obsahu týká, poběží tak dlouho, dokud poběží PCčková verze. Mm-hmm. To je víceméně jasný. V tuhle chvíli asi bude důležitý tu hru dostat do stavu, kdy bude reálně fungovat, kdy se podaří prostě pofixovat ty nejkritičtější věci a vlastně udržet ty hráče vůbec ve hře, protože navzdory tomu, že se spousta lidí na Assetto Corso těšila i na konzolích, tak jenom z recenzí a vlastně z příspěvků lidí z komunity se spousta přerobňáka se zrušila. Ta hra prostě nemá úplně dobrou pověst momentálně. A řekl bych, že bude potřebovat ještě tak minimálně 3 měsíce k tomu, aby se dostala do stavu, kdy bude víc hratelná. Alfe nemůže začít pršet v půlce závodu, jak jsme říkali, protože déšť ve hře vůbec není, vůbec to znamená, že nemůže být ani počasí dynamický. To už padlo ve vysílání a protože se tady byl ještě jeden dotaz, nebo to bylo spíš přání Mustanga ukázat někde v Americe? Můžeme se podívat. Teďka ve hře není ještě žádný americký okruh ku podivu, což se má ale brzo změnit, protože minule na Twitteru a Assetto Corsa kanálu někdo zmiňoval, že gratuluje vývojářům k jejich první americký trati. Mm-hmm. Jedna z těch fiktivních tratí, což je právě ta Black Cat County, což je vlastně taková trošku variace nějaký Nevadský ulice, myslím. Mm-hmm. Tak ta je situovaná do Peepsou do Ameriky, do toho stylu respektive, takže to. Ale má přibýt nějaká oficiální americká trať, co to bude, je těžko říct. Nabízí se samozřejmě Laguna Seca, Road America, Road Atlanta a podobný. Těžko odhadovat. No jo, host 826 se vrací k tomu tématu toho počasí, kde jsme bavili před chviličkou, že mu to taky chybí, že v Pročekách se dalo nastavit počasí jako random, pak se během závodu náhodně měnilo, člověk se to musel přizpůsobit, protože vlastně to postrádá. Je to celkem asi jako citovaná ztráta, si myslím, protože třeba zrovna Pročekář to měli zmáknutý velice pěkně. Veškerý ty přechody, vůbec povaha toho počasí, ať už je to lehký déšť, těžký déšť, ať už je to prostě noc, změna času, to všechno bylo jedna, fakt úžasný a neviděl jsem tam žádný hře zmáknutý líp momentálně, graficky i pocitově. Prostě jezdit závod, kdy začínáte opravdu někde v poledne, pak začíná zapadat sluníčko, jezdíte v noci a zase vlastně končíte s tím vyjasněním slunce, tak to je opravdu super. Mm-hmm. Tady mi to nějaký stav chvíli nechybí, protože opravdu ještě pořád mám vůbec problémy se naučit jednotlivý auta, jednotlivý tratě a podobně. Jakmile mi tady to dojde, což může být brzo, tak asi taky začnu pocitovat trošku absenci toho počasí. Mm-hmm. Ale jako podivu to ani nefailu, tak jak bych čekal. Takže to ještě docela dobrý. Jsi dobrý. Staneš pomalu. Ne, jedu hodně pomalu. Moc se za to stydím, ale nějakým způsobem to zvládáme. Opravdu sledovat některé ty časy ostatních lidí je pro mě k breku, protože člověk si opravdu uvědomí, jak moc velký loser je. A skutečně třeba zajíždět časy. Já jsem si tady zkoušel na Nordschleife FZ čas, který jsem zajížděl, nebo který třeba spousta rekordů vzniklo na Nordschleife. To tady je. I v tom speciálním modu, což je special event se to jmenuje, není to žádný speciální mod, je to jenom sada různých závodů, opravdu takových jako hodně speciálních. Mm-hmm. Taky ten obsahuje třeba časovky, kde máte napodobit čas, vlastně, který byl stanovený v reálu. To znamená třeba tady na Rošle FZ, Pagani Zondover, 6.47 vteřin, nebo 6 minut 47 vteřin. A tam si skutečně dáte docela jako hodně práce. Než se dostanete vůbec, jako když se přiblížíte k tomu výsledku, na to, že překonáte. To je opravdu to úžasné, protože s tím jsem bojoval strašně dlouho. Na druhou stranu, když se to naučíte, tak opravdu potom se z vás stane celkem dobrý řidič, si myslím. Který okruh v Assettu je pro tebe nejvíc oddechový ježdění? Je to ku podivu, je to Nordschleife. Protože ačkoliv je těžký, tak zároveň, když se vám povede něco hezky projet, tak je to takový lepší pocit. Plus to okolí je příjemný, jste prostě uprostřed hlubokého lesa. A zrovna tady je třeba ta noc neúprostná, protože zatím se třeba v Project Cars bylo vidět, že spousta tak je dobře osvětlených v noci, tak tady je vlastně nepořádný hlubok. Takže se musím soustředit akorát na vlastní světlo, což tady bylo trošku opatření. Ale jinak, pokud si chci opravdu odpočinout, tak Monza je víceméně dost rychlá, ale může trošku mást. Je z těch 50 starých auto. Ale to je nefilmu, kterou už měli kam teď. Dáme na stabilu.
Já jsem teďka myslel spíš ten seriál, ale k seriálu Miami Vice váže historka. Já si totiž nejsem jistý, jestli tam byl přímo Countach. Vůbec už to bylo Diablo, ale asi to byl spíš Countach, ale tam byl totiž hrozný for, že to auto, který oni tam měli, pokud to není nějaká urban legend, tak myslím, že ne, byl padělek. Aha. Což tak vytočilo zakladatele Lamborghini, že nakonec filmařům nějaký dva bílý kousky právě pro potřeby toho natáčení věnoval. Čiže tam myslím, že bylo to kultovní bílý Lamborghini, že jo, bylo takové jako poznávací znamení toho to původního seriálu. Nějaká, nebyla, veď asi. Člověče, ale ty máš možná pravdu. Že to byla právě Starosa, kterou používali. To nebylo Lamborghini. No, a dokonce to myslím, že ten kabriolet, to nejsem si úplně jistý, ale bylo to, myslím, že to je Starosa. No tak prostě, odneste si z toho nějaký střípky, prostě bylo tam nějaký auto, a možná bylo bílý. A bylo možná z Itálie. A možná to byl nějaký padělek, a možná to nikoho naštvalo. Ale určitě to najdete na ČSFD v zajímavostech nebo na IMDb. Tady v tom replay, jak vidíte, tak je super ta statická kamera. Je to, že se můžete prostě přepínat mezi těmi normálními věcma. No kdyby ten tvůj řidič tak zuřivě nekroutil tím volantem, to je fakt, že to tady tu a tam načetl někdo zmiňoval. Ne, to je jedinej fakt rušivý prvek. Mě ruší víc než jako jednoduchá nebo sterilnější grafika, než jednoduchý prostředí. Protože na to všechno si zvykneš, protože se soustředíš jenom na ten závod, na tu trať, případně na to auto, na ten interiér, ale to jak prostě tam ten bodec ve třetině obrazu prostě kroutí šíleně tím preclíkem, to je fakt masakr. Což je jedna asi z nejvíc zmiňovaných věcí jako na tom na fórech. Tam je to opravdu často. Lidem to prostě se nelíbí a úplně právě. Je to hnusný, prostě musí to na ten gimbal vyladit nějak jinak, aby to nepůsobilo tak. A ono to jde, ostatní studia to zvládají, takže není důvod, proč by tady nemohli. Vezmeme si ještě takovou tu obálkový auto, je to LaFerrari FX-SK, což je asi nejšílenější hybrid současnosti. A vezmeme si... To je dilema, víc jsem nic řekl. Když to nevidím vlastně z toho, víc. Jakou trať bys v Assetu nejradši viděl, nebo jakou bys si spřál, aby se tam objevila? Chybí mi Le Mans, chybí mi ten 24 hodinový lejout. Ty bys chtěl hrát vidět dlouho ty větrovalostní závody. Chtěl bych. Tady bohužel chybí veškerý ty LMP speciály, což je citelně znát, ale máš se v dohledný době, řekněme v horizontu následujících 4 měsíců, objevit aspoň 2, takže snad z toho něco bude. Co se stane, když v plné rychlosti to napálíš do zdi? Jako z hlediska vizuálního poškození asi nic moc. Po nárazu takhle většinou skončíš. Je tam dokonce na to i nějaký achievement a trofej, takže určitě to zkuste. Prostě to zbouráš, ale na pohled to asi není poznat. Jo. Na pohled má to škrábnutý přední náraz. Zhruba tak. Popraská sklo. Jasně, takže jako něco jako v test drive. Takže smrťák. Já se tak zničil. Ne, tak to chápu, já popravdě úplně nejsem pro nějaké ničení, nemusel bych mít ani vizuální, ani mechanické poškození, nemyslím si, že to úplně k tomu závodění patří, nebo ne, samozřejmě patří, je to součást toho všeho, ale že to je uhernutné. Popravdě to samozřejmě mění všechno, bouračka může změnit celý závod a tak, ale ve hře na to úplně osobně sám nekladu vůbec žádný nároky. To je taky taková dobrá otázka, jak kamarádíš s manuálem, nebo jen automat? Manuál. Hraju s manuálem, pokud to jde. Manuál je samozřejmě hodně se odvíjí od toho, jak používáš zvuk. Teďka jsme bez zvuku, takže to trošku drhne, ale opravdu hraju normálně s manuálem a i s tím vypnutým hadem, což je hadem, pokud se tu je slovec. Což je super. Se tam neplazí žádný vypnutý had. Vypni to. Tak to funguje. Manuál je dobrý. Myslím si, že nemůže být ani nějak extra rychlej s automatem, protože automat řadí dost brzo obecně v té hře. A občas to prostě není úplně dobrý. To je strašně rychlý. Ale takže nedoporučuješ závodit a potom přitom hrát hada teda. Přesně tak. Není to dobrý. Jsou to nějaký body. Široký. Ach jo, nedávno nějaký grafický pozlátko, píše Magor v kleci. Jsem schopný hrát i hry z roku 2010. Na druhou stranu toto je vyloženě grafický odpad. Hele, jestli si to myslíš, tak nechci jako tě opravovat, ale myslím si, že teda na grafiku hodně dáš. Protože prostě jo, ta hra nevypadá tak jako 3Ačková prostě konkurence, která se soustředí na efekt. Rozhodně prostě tohle nevypadá tak sexy jako třeba poslední Need for Speed. To určitě. Ale jako odpad? Ježiši, když víme, že to nejdůležitější na této hře má být super realistická, super věrná simulace, do které je teda jako investovaný ten výkon, nebo že to je prostě
projekt 30 lidí, jak tady vypichoval Petr, studia, který je to vlastně první taková komerční prvotina. První klasická hra, první konzolová hra, protože doteď dělali nějaký profesionální závodní simulátory pro závodní stáje. Fakt bych to odpadem úplně nenazval. Úplně mimo. Ono takhle, samozřejmě, když to člověk porovnává právě třeba i s Prožekářským, tak je dobře, tak je to znatelný se stupníš, to určitě. Nicméně z osobního té auta třeba neuráží, mě ten model přijde velice dobrý, velice v pohodě. Jo, když se podíváš na ty textury, na to, jak je to všechno zaoblený, na to, jak se to hýbá, tak jsem úplně v klidu. Ale ten rozdíl je jako znatelný, to je pravda. Jako... Tyba, já jsem prostě... Nemá smysl mluvit o tom, že to prostě vypadá hůř než Forza Motorsport. No, to rozhodně. To je prostě jasný, že jo, to je jako úplně na snadě, že jo, ty hry se nemůžou vůbec jako měřit co do grafiky, ale Forza ti ani vzdáleně nenabídne takovýhle jízdní model a takovou míru simulace jako Assetto, takže je to stejný jako jít prostě za hráčem Forza a říct mu prostě to ovládání, to je odpad. Je to něco úplně jinýho. To jsou hry, které jsou prostě postavené pro úplně jiný typy lidí, úplně jiný segmenty. Já neříkám, že se třeba nemůže člověk užít oboje, já osobně nemám problém hrát arkádový závodní, ale já už někde dělám průser. Nemám problém hrát arkádový závodní, nemám problém hrát simulace. Do té doby, dokud se tam pohybuji v nějakém licencovaném prostředí, licencovaných autech, tak jsem v podstatě spokojený. A myslím si, že člověk může hrát více závodních simulací současně, že to není až takový problém. Problém pak vzniká, když si člověk prostě zvyká na ty jednotlivý. Tyva, já jsem úplně ale mimo. Já se musím naučit totiž řadit, když neslyším. Máš na to asi 3 minuty, takže nebuď potlak. Tak jo. Naučit se řadit, to je tvůj poslední úkol pro tohleto vysílání. Naučit se řadit s tím ovladačem. Ne, protože já jsem používal do teďka, je tam asistent, který ti sám doladuje vlastně otáčky a plyn, když řadíš. Mm-hmm. Takže když řadíš příliš brzo, tak ten motor to sám dotlačí. Tady bohužel já jsem to vypnul, takže trošičku nezvyk, ale vidíš, tak to se stane. Tak se jde jenom o to být opatrnej. Ta hra vás opravdu jako kompletně zaměstná. Já jsem si třeba, co se mi občas stávalo, u těch posledních Forspeedů, když jsem je hrál, že jsem něco potřeba odjet a do toho jsem si třeba pustil bokem film, který jsem jako jedním okem koukal. Tady to opravdu nejde. Tady musíte být plným střehu u toho. To je super mít auto za 3 miliony euro a jezdit s ním v podstatě jako na nákup. Pro rohlík. Pro interiorlík. Ne, bože. Jak se prostě mění to odhadování té vzdálenosti podle té kamery. Zatímco tady prostě jako nevidíš moc dopředu, takže je to takový dost srandovní. A už to nezastaví. Občas to se stává tak málo kdy, když se to auto takhle rozoupe, když se dostane do nějakého podobného stavu, tak je velice těžký to srovnat. To je opravdu hodně těžký. To je jedna z těch změn proti jiným hrám, proti menším simulátorům nebo hrám, které se k tomu blíží. Protože co se stane třeba, já nevím, v jiných hrách, jako Forza a podobně, když se to auto rozklouže, tak prostě přibrzdíš a ono se srovná nějakým způsobem, ať už samo nebo s nějakýma asistentama. Tady už je to v podstatě všechno ve tvých rukách a málo kdy to dáš dokupy. Nicméně s volantem to zase trošičku snaží, ale nejseš vykoupený, no, neznamená to, že prostě budeš vynikající závodník. Dolanský se ptá, tohle nebo Gran Turismo 6? Se jedna z věcí na závodních hrách super je ta, že se prostě vyvíjí dost rychle. To se to může zdá být pořád samý, prostě jezdíš po okruzích a řídíš auta, tak jsme právě skončili. A takhle to přesně chtěl. A řídíš auta, tak mění se strašně moc věcí pod kapotou. Věci, které neustále prostě se vyvíjejí, ať už je ta fyzika. A nemusí být nutně jenom simulátor, lomeno nějaký simkej, tak se tomu dneska říká, jako ten kříženec, něco mezi tím. Ty věci se prostě použijí všude možně, ale
každá hra si je bude interpretovat trošičku jinak, což je asi dobře. Je dobrý, že teďka v tohle chvíli výběr, protože například nad u předešlý generace konzolí byl ten výběr dost žalostný. Mm-hmm. Tady je to už trošičku lepší, ať už jde prostě o exkluzivní věci na konzole, tak takový ty multiplatformy a podobně. Takže tady si už není úplně možný stěžovat na všechno. Teď si nakupuješ auta? Já si právě vybírám, čím pojedu o víkendu na chatu. A ještě si nejsem úplně jistý. A je to vlastně současně odpověď pro Alfa, když se ptá, jestli zkusím Assetto, takže teď jsem ho právě zkusil, tak takže víceméně. Ne, to už bylo ono, to bylo to, že ho zkoušit, to už jsem zkusil, to bylo celé. Jsem se pomenul. A já ti, Petře, děkuju, že jsi přišel. Já se omlouvám, že jsem vám takhle zkazil zážitek z té hry, protože opravdu mi to dneska nešlo moc. Já myslím, že to neskazil, že většina diváků chápe, že nejenže jako obtížný povídat a řídit současně, navíc tebe nikdo rozhodně nebude zkoušet z toho, jestli řídit umíš, protože tady jinak podáváš bezchybný výkony, ale že v tomto případě už je opravdu absence toho soustředění se a toho zvuku na tu hru už jako zásadní překážka. Vám děkuju, samozřejmě jste se dívali. Já tady koukám, jak se s tím vypořádal náš počítač. Zdá se, že snad tentokrát neměl žádný vážný problémy, ale určitě budu rád, pokud jste tohle video dokoukali až do konce a byli s náma třeba celou dobu, tak když nám k nám nahrej, případně i na YouTube napíšete, jestli bylo všechno v pohodě, jestli se nějak ten počítač nezadechával, jestli se neobjevily nějaký z těch problémů, kvůli kterým jsme z 1080p přešli po tom krátkém testu zase zpátky na 720p. Rád bych byl, aby jsme na 1080p zůstali a budu i rád, jestli se třeba shodneme na tom, že je lepší vysílat jenom na YouTube a radši v této kvalitě. Protože já my jsme párkrát koukali a měli jsme pocit, že stejně na Twitchi tolik diváků nás nesleduje. Mm-hmm. Víme, že to je nějaká alternativa, ale nějak v podstatě nevíme, proč bychom nemohli vysílat jenom na YouTube, protože nepoužíváme archivování na Twitchi, používáme jenom archiv u nás na hry přes YouTube a tak dál. A když jsou nějaký výpadky, tak nahráváme to video i lokálně, takže nepotřebujeme ani z tohoto toho důvodu úplně Twitch. Ale rozhodně vám vyjdem vstříc nebo vám budeme naslouchat, pokud budete třeba tvrdit opak, nebo na nás z toho našeho omylu vyvedete a napíšete, že Twitch máme nechat, protože proto a proto. A jinak i vím, samozřejmě řešili jsme se Zdeňkem, že je možný využít i nějaký služby na nějaký restreamování a tak dále, ale to má ještě nějaký další konsekvence skrz toho, jakým způsobem to vysílání u nás pouštíme, nastavujeme, vkládáme do administrace. No a to je asi fakt všechno. Určitě to všechno pro toto vysílání. Před tímhletím vysíláním jsme v šibeničním termínu pořídili H-Pod, který vyjde zítra v 8 hodin. Jeho nečekaným hostem byl na dotazy právě i Petr, takže pokud byste si Petra neužili dost, tak nemohli jste se ho napažit, tak zítra ho uslyšíte říct asi pohodně 5-5. Prostě účastnice dotazů od vás čtenářů, takže tak, no a nemůžu úplně vyloučit, že bychom třeba zítra zařadili nějaký pirát nečekaně, takový předem neohlášený, ohlášený pirát, ale v tuto chvíli fakt nevíme, protože v tomto týden docela lítáme a těch úkolů dost a dost, takže vám nebudu nic slipovat, pokusíme se pirátský vysílání udělat, ale je docela dobře možný, že nám to prostě zítra nevyjde, pak jsme v jednom kole. No a kdybychom se náhodou teda zítra neviděli, tak vám děkuju, že jste nás sledovali tenhle týden. Přijďte se určitě podívat k nám na hry.cz, kde je fůra novinek a kromě Petrovy recenze asi to i řada dalších zajímavých článků. Byli jsme si s Pavlem vyzkoušet PlayStation VR, k tomu jsme natočili videobox, jsou tam z toho nějaký dojmy, takže myslím, že tam máte spoustu materiálu k počtení. Díky moc krát, ty se měj, Petře. Vy se taky mějte. Vy se taky mějte a ahoj. Čau.